Takže nahrávám. Pojď. Servus, Petr Touš, tým Nové, Bohemka 2026, workout 1. Bude sranda. Ready? Ale to mají. Minulovaný bez. Chlazu máme taky. Raz bez toho. Nulky. Tak jo. Jdeme na to. Jdem na to. 10. 5, 4, 3, 2, 1 a pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, lunges. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ještě 2, 15, 16, pojď na to ústupary. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pojď na veslo. Minutu a čtvrt máš. Minuta. Sice neuvař, jo? Opatrně. Pět vteřin. Půl minuty máš. Dvacet. 10. 5. 3. 2. Konec. 30, hezký. Čtyřicet vteřin máš, jo? Půl minutka. A počkej ty další dvě. Nechtě zde strašit. 20. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Pojď. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7.
8, 9, 10, dobře jdeš. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, poslední, 20. Pojď lunges. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, poslední 2, 15, poslední, 16, super, pojď razdu. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pojď, ještě 4, pojď, 9, 10, 11, poslední, 12, pojď, máš minutku. Půl minuty. Dvacet. 15. Pojď, zaber. 10. 5. 3. 2. 1. Konec. 18. padla ještě. Pojď, máš minutku. Poslední kolo máš hotovo. Vím, že to teďko bolí svinsky, ale bude bolet víc, neboj. ...45 vteřin máš, jo? Půl minuty. Dvacet. Pojď, vypnout hlavu. Nohy schořej, to jako, no, ale dáš. 10, jo? Konzistentně, nepřepáli to, klidně pomalejc, ale furt stejně. 2, 1, jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, poslední 10, 11, 12, 13, 14, 15, jenom 5 už, 16, 17, 18, 19, bacha, nerozbij si držku, 20, teď si to chyť pořádně, se nepřeklopíš, jo, bez no repu, klidu, tak pojď, 1, 2, 3, super, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3 na každou nohu,
11, 12, 13, 14, poslední dva, pojď, 15, 16, super, toast to body a máš hotovo. Pojď to kousnout, pojď uvidíš, co půjde nejdřív, pojď hned, naskoč, odpočineš potom. 1, 2, 3, 4, super, 5, 6, skvělý, pojď tam zase pod to, klidně po dvou. Pojď hned, chytej. Pojď, minuta do konce, dělej. 7, 8, 9, 3 poslední, pojď zase, jenom zajdi za to a naskoč, klidně po jedničkách. 9, pojď. 10, nepouštěj se, pojď, ještě to, dělej, 2, pojď, půl minutka. 11 a poslední, bouchni ho tam. Super, pojď, sedej, 25 vteřin. A už kousneš. Chyť se a jedem. 20 do konce, pojď. Kousni to. Super. 10, 7, 6, 5, 3, 2, 1. 7, no. Dobrý. Jo. Tak jako pytel sraček. Takový už tady jeden ležel dneska. Úplně ve stejném místě. Jo, pojď mi. Lež, uděláme si fotku s trofejí ještě. Hotovka, no, tyhle pěkný chlív to třetí kolo. Jo, nějakých 7, kde jsem odjel, pak hrozně to mě kousli ty lanži z poslední a nešli mi nabít si toast to body pořádně, jako nemáš spodek. Tak jsem skončil jako na 6-7, pak už jsem je dělil a zbylo nějakých, nevím, 25 vteřin, potom 30 vteřin na to a ruce jak baseballky, ty vole, předloktí, ty vole, bys mohl kácet. Já nějaký 57. Kolik? 57. Součet?